Silničáři v Libereckém kraji uzavřeli v pátek 17. listopadu silnici druhé třídy 290 kolem přehrady Souš v Jizerských horách. Důvodem je očekávané ochlazení. Silnice kolem přehrady se takto uzavírá každoročně. Přehrada je totiž zdrojem pitné vody pro Jablonecko a Liberecko. Především je to z toho důvodu, že v zimní sezóně dochází k ohrožení vlastně zásobníků pitné vody, které v té lokalitě jsou, takže je velké nebezpečí, že by tam docházelo k dopravním nehodám, takže to je hlavní důvod, proč se silnice uzavírá. Uzavírá se v době, kdy už tedy není umožněn ten zimní provoz a vychází to tedy především z ochrany pitné vody. Silnice je uzavřená pro veškerou dopravu, tedy jak osobní, tak i nákladní. Auta musí uzavírku objíždět. Bohužel si přitom zajedou desítky kilometrů. Opětovné otevření nastane nejspíš až v hlubokém jaru roku 2024. Pro motoristy je možno využít objízdnou trasu Hejnice, Mníšek, Liberec, Jablonec nad Nisou, Soutanwald. Počítejte však s prodloužením doby příjezdu z důvodu délky objízdné trasy 70 kilometrů. Silničáři tento úsek většinou uzavírají ve druhé polovině listopadu. V loňském roce byla silnice uzavřena až do května. Problémem je i to, že i v době už lepšího počasí v podstatě nemůže najet technika odstraňovat ty zmrazky a ty vrstvy sněhu, které tam v té lokalitě jsou, takže se někdy čeká opravdu až do pozdního jara. V posledních letech se ale proti úplné uzavírce začínají bouřit řidiči. To se s tím opravdu nedá nic dělat. Poslední zimy nám přináší v okolí Souše možná 20 až 45 cm sněhu, který se tam objeví většinou v předjaří. Když už zavírat, nešlo by to řešit nějak operativně? Nezávidím těm, kteří mají pár kilometrů od sebe příbuzné či velmi dobré přátele, s kterými se rádi navštěvují. Ono 70 kilometrů tam a 70 kilometrů zpět je už docela hodně. Liberecký kraj je z velké části horskou a podhorskou oblastí, která je na zimní údržbu náročná. Bez údržby v kraji zůstávají většinou jen málo využívané úseky silnic třetí třídy, po kterých nejezdí veřejná doprava. Silnice druhé třídy 290 kolem přehrady Souš je výjimkou.